přichází koncem 16. století výrazná změna, která ovlivnila i vzhled našich měst a zvláště Prahy. Nastupuje totiž nový sloh – baroko, který se držel u pomyslného stavitelského kormidla až do konce 18. století. Zajímavé pro nás, dnešní diváky, je, že to byl první sloh, který výrazným způsobem vyrovnal vztah mezi církevními, neboli sakrálními a profánními světskými stavbami. I dnes můžeme kolem sebe pozorovat řadu atraktivních kostelů a dalších církevních objektů, stejně jako nejrozmanitější paláce a další světské stavby. Baroko vzniklo původně v Itálii a bylo ovlivněno antikou i renesancí. U nás se do něj zapojila řada významných umělců, jejichž jména Jan Santini nebo otec a syn Dientzenhoferovi jsou dodnes známa i mezi širokou veřejností. Barokní stavby chtějí diváka ohromovat bohatstvím a proto je pro ně typické nadsazení všech proporcí, práce s perspektivou a využívání zaoblených eliptických prvků od různých detailů až po mohutné kopule. Barokní architekt pracuje také se symetrií a neměli bychom zapomenout i na sochy, které jsou nedílnou součástí reprezentativních průčelí budovy.